Dopisy od Krista, Dopis šestý, Část pátá. Vroucně toužím potom, abych vás přiměl k širšímu pohledu na váš zdroj života, abyste mohli trochu jasněji vidět, jak jste začali, odkud jste přišli. Musíte také pochopit, že když popisuje to, co je opravdu nepoznatelné, já sám jsem v nejvyšších a nekonečně jemných vibračních frekvencích na samém Prahu velké univerzální rovnováhy, z níž všechny věci odvozují svůj život a svoji podobu když budu mluvit o hoře, přijde vám na mysl obraz, ale nepoznáte velkolepost její stavby, tvrdost jejich skal, strže, vrcholky, jeskyně, sněhové čepice, které ji pokrývají po všechna roční období. A padající vodopády, jež vytvářejí jezera, když tají ledovce. Abyste mohli vnímat nádheru hory, musel bych jít do podrobného popisu každého jejího koutku a praskliny. A i po nejpodrobnějších slovních popisech, Budete mít pouze mentální představu, o kterou se můžete opřít. Stále horu nebudete znát. Když mluvím o hurikánu, mohu vám popsat stromy, které se sklánějí k zemi, ohýbané ohromnými větry, rozpadající se stěny, zlomené trámy. Létající cihly a střechy, rozbitá okna, převrácená auta, vykořeněné velké stromy. Ale vy nebudete znát sílu a zvuk tohoto větru, zvuk rozpadajícího se zdiva, nebo hrůzu, jež vyvolává v srdcích lidí, kteří tímto procházejí dokud ho sami nezažijete totéž je když se vám snažím popsat to co přivedlo k životu celé stvoření můžete jen odhadovat ale nemůžete ho znát teprve když jste zažili vše o čem mluvím vy sami Začnete vnímat, co se vám snažím říci. Proto, ať nikdo, kdo čte mé dopisy, se nedohaduje s druhými, nebo nepopírá pravdu o tom, co vás učím, nebo nevyvrací má slova, protože vám popravdě říkám, že nemůžete plně znát to, co jste nezažili pouze ti, kteří mě budou následovat s přijetím a vírou v každodenní meditaci, o čistou vědomí a upřímnou modlitbou za osvícení, budou mít nakonec hlubší a hlubší záblesky, pak zkušenosti toho, k čemu má přístup samotné stvoření. Božské vědomí Možná si položíte otázku, jaký je rozdíl mezi univerzálním vědomím a božským vědomím. Univerzální vědomí je univerzální sféra prostoru, do které nikdo nemůže vstoupit ani k ní přistoupit, protože ono spočívá ve stavu rovnováhy a autonomní energie. Božské vědomí je opětovným spojením původních impulzů univerzálního vědomí, které byly uvolněny, aby se staly aktivitou i látkou stvoření v okamžiku velkého třesku. Tyto impulzy byly explozí rozděleny a poté se spojily ve stavu vzájemného omezení. Byly také předurčeny k tomu, aby navždy pracovali ve stvořené říši buď samostatně, projevující se jako energie, nebo společně, vzájemně se omezujíc a v rovnováze. Pouze do této oblasti božského vědomí může věda proniknout. Možná to následující odstavec vysvětlí jasněji. Univerzální vědomí z něj vycházející zosobnění univerzálních impulzů. Impuls vůle Tvořit ve vzájemném omezení s impulzem cíle osobně prožít zkušenost. Inteligence ve vzájemném omezení s láskou. Impuls inteligentní vůle v rovnováze s impulzem láskyplných cílů. Nyní, když jste dostali tento intelektuální slovní popis univerzálního vědomí, nebudete o nic blíže k ocenění velkoleposti a vznešenosti síly ani krásy, radosti, harmonie, extáze obsažené v barvě a zvuku Existujících mimo vaši dimenzi. Pouze my, kdo jsme vystoupali ve vibračních frekvencích vědomí k samotným branám, či dokonce k Prahu rovnováhy univerzálního vědomí, prožíváme a můžeme vyzařovat extázy sebepoznání skutečného potenciálu. Aniž bychom si přáli dosáhnout této nádherné radosti z osobního naplnění. To vše bez pohnutí malíčku. Posledně uvedený termín používám jako metaforu, neboť i když si zachovávám svou individualitu, jsem aktivní pouze ve vědomí. A v žádném případě fyzicky. A to již od doby svého následného duchovního vzestupu do jiných dimenzí po mé smrti na kříži. Možná se divíte, jak se takové obrovské univerzální impulzy mohou nalézat v rovnováze. Jsou ve stavu vyrovnaného a vzájemného omezování, přitažlivosti, kdy vyživující impuls lásky drží aktivní a tvůrčí vůli pod kontrolou a ovládá ji. Tento jev mohu vysvětlit pouze následujícími jednoduchými termíny pokud položíte dlaň jedné ruky na dlaň druhé ruky, konce prstů každé ruky se dotýkají zápěstí druhé ruky a snažíte se je oddělit, zatímco je držíte pevně přitisknuté k sobě. Budete mít představu o významu rovnováhy nebo vzájemného omezení. Musíte si také uvědomit, že ačkoliv vaše ruce zjevně vyjadřují fyzický jev, ve skutečnosti se řídí a vyjadřují impulzy vycházejícími z vašeho mozku. Kromě toho může být váš mozek prostředkem, pro vyjádření pohybu jakéhokoliv druhu impulzů. Ale ve skutečnosti je impuls realitou veškerého pohybu jakéhokoliv druhu pohybu a nikoli fyzickým mozkem, který je pouze nástrojem vyjádření těchto impulzů. Dal jsem vám pouze intelektuální informace o univerzálním vědomí. Jak vám mohu popsat skrytou sílu, velkolepost, úctyhodnost, vytržení, zářivou radost, stav nekonečné blaženosti, mír a harmonii jeho bytí? I když můžete přemýšlet a uvědomit si, že z této velkoleposti vědomí získal celý vesmír svůj tvar a život, můžete vnímat pouze elektron obrovské, nezměřitelné, radostné reality univerzálního vědomí.